protože 80% jejich příjmů je skutečně tvořeno z externích zdrojů. On the accounting basis of consolidation, the total group revenues reported are 3.835 million. Takže konsolidovaný výsledek na základě účetních významů údajů je 3,8 miliard českých korun. Regarding truck sales, we had a 10% increase in sales, even though our part of the industry has not recovered. Co se týče prodeje a tržeb nákladních vozů, došlo ke zvýšení ve výši 10%, přestože se vlastně prodej nákladních vozů a trh s nákladními vozy ještě úplně nezlepšil. We are seeing increases in the heavy truck market, but this is primarily on-road for commercial use. Můžeme vidět nárůst v automobilovém průmyslu v prodeji nákladních vozů, ale toto se týká silničních nákladních vozů. And it's quite normal that the commercial business, the economy as it improves, the commercial business of trucking will improve first. A je to jasné, že když se zlepšuje ekonomika, zlepšuje se nejprve prodej komerčních vozidel jako první. TATRA is predominant in infrastructure and military, and these require an improving tax collection for the governments to have the money to spend on those types of projects. Společnost Tatra hlavně prodává vozy do vojenské oblasti a do infrastruktury, a to vyžaduje, aby vlády vybraly na daních prostředky, které by mohly následně investovat do infrastruktury a do projektů s tímto spojených. As far as numbers of employees are concerned, in 2008, 2009, when the crisis came, before the crisis, we had 3,800 workers, and we shrank that force to 2,300. Takže v roce 2009, než došlo ke krizi, celkový počet zaměstnanců byl 3,800, 3,800. A tento počet byl zredukován na 2,300. Děkuji. We have since added about 100 employees and expect to add more during this next 6 months. Společnost Tatra přibral dalších 100 zaměstnanců a v následujících měsících počítáme s tím, že jejich počet se ještě zvýší. The reduction of employment is one of the many painful steps that we had to take in order to achieve the turnaround. Redukce a snížení počtu zaměstnanců je jeden z těch bolestivých kroků, ke kterým jsme se museli odhodlat, abychom dospěli k onomu pozitivnímu zvratu. The turnaround is most evident in the EBITDA number, earnings before interest, taxes and depreciation. Nejmarkantnější změna je přitom viditelná v ukazateli EBITDA. I think on the screen you can see a very distinct V pattern, which is obviously a significant turnaround, going from 2008, 251, to the large negative last year, and then to the positive this year. Na obrazovce můžete vidět jasné Včko, které demonstruje počty a vývoje čísel. To znamená, začali jsme v roce 2008 na čísle 251, poté v roce 2009 jsme klesli na minus 356 a v roce 2010 jsme dosáhli 140. We're not yet back into positive earnings. We almost got there in 2010, but when you look at that chart, you'll see another turnaround going from minus 712 now to minus 105 in 2010, and we expect to be positive this year in 2011. Když se podíváte na obrazovku na dalším slajdu, vidíte, že ještě nejsme v kladných číslech. Nicméně ten trend je zrůstající, takže v roce 2008, kdy byla hodnota minus 712 milionů EBITDA, jsme se dostali na hodnotu minus 105 v roce 2010 milionů. I will not give projections on financial statements. I think only a fool will do that. Já vám nebudu dávat žádné plány a předpoklady, co se týče účetních závěrek.
but I can tell you that the first quarter we have surpassed our projected financial results. Ale v prvním čtvrtletí tohoto roku jsme překročili naše finanční výsledky. We expect to produce at least 1,350 trucks this year versus a little over 1,000 last year. Očekáváme, že vyprodukujeme 1350 nákladních vozů ve srovnání s rokem minulým. And as I've said many times, we've been through the worst of the storm, but the storm is not over. Jak jsem řekl hodněkrát, prožili jsme si velmi těžkou bouři, ale tato bouře ještě neskončila úplně. One of the ways that we know we're in a turnaround and will continue is the new product development, particularly in the military segment, which is the most profitable in the truck industry. Jeden ze zvratů, nebo jeden z vlastně těch faktorů, který přispívá k pozitivnímu zvratu, je biznis v oblasti vojenské a projekty v oblasti vojenské. So, our Director of International Defense Programs, General Stefka, will inform you about some of the new products and progress we're making in the defense sector. Teď předám slovo generálu Štefkovi, řediteli pro mezinárodní obranné projekty, který vám podá několik informací o této oblasti.